Přestože svatý Martin na bílém koni do Valtic letos opět nepřijel, nezabránilo to místním užít si slavnostní přípitek na jeho počest. Tato tradice tu má totiž své pevné místo a osvědčený program, který letos doprovodila cymbálová muzika Dur. Dnešní svatomartinský přípitek organizujeme společně s vinařstvím Ano Víno Lednice. Byť je to Lednice, tedy sousední obec, ale je to společnost, která tady má proslulé valtické podzemí. Je to už několikátý rok, kdy to takto společně tady na Valtickém náměstí organizujeme. A myslím si, že ta akce se dneska vydařila, že lidi jsou spokojení a ochutnali jsme výborné víno. Historie svatomartinských vín určitě není nová, protože opravdu pochází dlouhá staletí zpátky a je to vlastně odvozené od čelátky, která na svatého Martina nebo kolem svatého Martina vlastně měla ukončení smluv s tím svým hospodářem a vlastně se loučili tím, že dostávali výslužku, dostávali často tu pečínku svatomartinskou husu a tam, kde bylo víno, ochutnávali i první mladé tohoroční víno. Ta tradice v podstatě byla obnovená v 90. letech tady ve Valticích panem Kopečkem tady z vinařského domu, který si vlastně zaregistroval známku svatomartinské, které pak předal všem vinařům vinařskému fondu. A tahle ta tradice vlastně tak nějak jako trošku supluje to, co zavedli Francouzi se svým Božolé, které startuje vlastně ten třetí čtvrtek listopadu, tak tady to máme na 11. listopadu s mladými svatomartinskými víny předem stanovených odrůd. 3, 2, 1, tož na zdraví, pohárky nech zvoňá, zdravíčko nech slouží, na zdraví. Ještě předtím, než si přesně v 11 hodin a 11 minut všichni zúčastnění připili, požehnal vínu monsignor Karel Janoušek. Kromě samotného přípitku a ochutnávky svatomartinských a mladých vín si hosté mohli pochutnat na různých specialitách a vyslechnout si spoustu tematických zajímavostí od zkušeného moderátora Jirky Supa. Jižní Morava je světově unikátní vinařský region. Jedná se o to, že jsme opravdu malinkatí a na světovém trhu zabíráme pouhé 0,2%. No ale co rok, to je trochu jiné počasí a je to docela náročné pěstovat révu vinou u nás, ale vyplatí se to díky šťavnaté kyselince a bohaté aromatice. A další věc je, že co kopec, tak to jiné podloží. A tady se bavíme o teroa, o místě původu toho hroznu. No a pak je tu třetí věc a to je, že ve státní odrůdové knize máme už kolem 90 odrůd. Takže na strašně malém území máme neskutečné množství chutí a vůní a toto nikde jinde na světě nenajdete, jenom u nás na Jižní Moravě. O svatomartinských vínech se říká, že se podle nich pozná kvalita daného ročníku. Mám za to, že ta letošní vína nebudou dobrá, ale budou skvělá, protože ten ročník, který vlastně byl, ty podmínky, které nám dalo letošní podzim, byly úplně fantastické. Bylo vlastně relativně velmi sucho, srážek bylo minimálně a bylo teplo. Takže byly ty studené noci, které nám koření to víno, dávají tu krásnou kyselinku a následnou harmonii a aromatiku, ale přesto bylo i teplo, takže nám hrozny krásně dozrály a vína budou krásně plná a kulatá. Valtice jsou hned z několika důvodů známé jako město vína. Především máme zde salon vín, kam se vybírají 100 nejlepších vín každý rok z celé České republiky. Ve Valticích působí řada vinařských podniků různých velikostí. Je tady největší vinařský podnik Šato Valtice, který má snad asi 600 hektarů vinných ploch. Ale jsou tady menší vinaři, působí tady dva vinařské spolky. Vinaři Valtice 2000 v sobotu budou mít žehnání vínu tady na Valtickém zámku a probíhá tady řada vinařských akcí, my s nimi spolupracujeme, některé i podporujeme finančně, někde se jenom symbolicky účastníme, že poskytneme záštitu nebo nějakou materiální pomoc, takže jako ta spolupráce je, myslím si, na vynikající úrovni. Z Valtic se s vámi loučí regionální televize Jih.